vítáme vás u dnešního dílu s AKA Robertem, supertrenérem. Ahoj, zdravím všechny. A jsme moderní, ne? Už je rok, skoro 2023, takže musíme být moderní. Sledují nás určitě mladí diváci. A dneska pro vás máme téma připravený. Já totiž jsem brouzdal po internetu a nedal mě to spát. Určitě tomu budeš mít co říci. U nějaký reklamy Vibrabeltu nebo něco takového, jak nemusíš nic dělat a jenom si to nandáš v kanclu a ono ti to udělá sixpack. Tak tam byl komentář od nějaké paní, jestli někdo nemá doporučení na dietu, kde se nemusí hýbat. Že prostě bych chtěla udělat nějakou dietu, nízkokalorickou samozřejmě, ale že se prostě nebude hýbat, že se nechce hýbat. Měl jsi někdy takovejhle požadavek nebo řešil jsi to někdy? Taky samozřejmě, ale většinou to bylo spíš z důvodu, že třeba jsou pozranění, nebo vlastně nemůžou se momentálně ty lidi hýbat a chtěli by stejně v tom období využít a zubnout. Samozřejmě i bez pohybu to jde hubnout, ale je to obtížnější, je to těžší a není to samozřejmě tak ideální, jako když tu máme pohyb nebo silový trénink. Je to z toho důvodu, že samozřejmě schodíme víc i ty svalové hmoty, nejenom tuku. Ten proces celkově je pomalejší a zároveň samozřejmě musíme jít s těma kaloriema mnohem níž, což samozřejmě pak má za následek častější to hormonální rozhození, a celkově, že máme hlad, chutě a tak dále, takže je těžší, jako hůř udržitelná ta dieta. I když samozřejmě, když máme silový trénink, ten hlad stejně bude, zase ten silový trénink vypudí ten hlad a tak dále, takže ty chutě a hlad budou v dietě tak jako tak, či onak. Ale samozřejmě díky silovému tréninku a díky tomu, že máme hodně pohybu, si můžeme samozřejmě dovolit víc jídla, což je podstatný a vždycky je to výhodnější přidat pohyb, než sahat do jídla. A tady to musíme dělat obráceně, protože žádný pohyb nemáme, takže musíme o to víc sahat do jídla a to není samozřejmě ideální. Jenom když jsi začal právě takový ty vibrační kraviny a takový to na tom začátku. Nemusíte dělat, nic to všechno udělá za vás. Tak já to sleduju, protože každý ráno vždycky, když dělám kardio, tak mám zapnutý snídaní s novou, tak je tam vždycky, nebudu jmenovat tu kliniku, ale vždycky tam právě jsou takový ty, jsou velký inovátoři v tom, jak odbourat tuk bez pohybu, tam přijdeš a jenom na tebe něco nalepí a to, tak to je takový to fakt dělat z lidí debily v přímém přenosu, tak se tomu vždycky směju a pak tam jako jenom tak bokem jakoby dodají, jakože ale ta strava by se k tomu taky měla držet a tak dále. Takže ty lidi samozřejmě. To je takovým tím malinkým písmem. Ano, malinkým písmem, ale hlavně musíš dát 30 000 za návštěvy na tom stroji, až pak malým písmem držet u toho nějakou dietu, ale je to přesně naopak. Ta dieta by měla být vždycky tím velkým písmem a tyhle ty kraviny pak můžou fungovat jakoby v dolazení těch detailů, ale myslet si, že budu chodit na nějaký přístroje, nebudu se hejbat a budu žrát McDonald's, že se mi to zbaví celulity, nebo že mi to bude pálit tuk, nedej bože, ještě na jenom určitých místech. Tak je to samozřejmě nesmysl a vyhazování peněz a ty lidi většinou díky tomu, že tam chodí, tak upraví tu stravu, ale ta strava dělá ten výsledek a potom si myslí, že ten přístroj to udělal za ně. Takže určitě nějaký, jakoby, nechci zase to úplně hatit, v určitých situacích to může mít význam, ale nemůžeme si myslet, že přijdeme a nezměníme žádný životní styl, svůj životní styl, který je špatný a ty špatné návyky a nějaký přístroj za nás udělá formu, to rozhodně ne. A samozřejmě to jde proti té myšlence zdravého životního stylu, že jo? To je další věc. Vlastně je to úplně na hlavu. Přesně, to je další věc, my chceme být zároveň zdraví. Chceme být zdraví, tak. Ten pohyb, to pohyb je nejvíc, přesně, jo? Přesně a tak. Jako neříkejte mi, že člověk si neudělá 30 minut, já nevím, tak dojdete pro dítě do školy pěšky a rovnou se projdete s ním, naučíte ho jeho návyky a máte vlastně dva v jednom, nebo se psem, je spousta možností. Ten pohyb a hlavně chůze je nejzdravější věc, kterou máte v arzenálu, co se týče toho životního stylu. A je fakt že nechceme jenom vypadat hezky, ale taky nám jde o to zdraví, takže potřebujeme ten pohyb a tu zdravou stravu tak jako tak. A nejenom spolehat na nějaký přístroj nebo to, který ve finále stejně nefunguje. Jo. Takže ten pohyb, samozřejmě fakt, aspoň ta chůze, samozřejmě můžou tam být situace, kdy nemůžeme mít žádný pohyb. A třeba i ze zdravotních důvodů, někdo je třeba ležák, to zase chápu. Pozranění, cokoliv, takže samozřejmě ta strava tak diktuje tempo. Aspoň tu stravu, nežíst v nemocnici rohlíky. Tak, rozhodně ta strava, furt lepší strava bez pohybu, než ani strava, ani pohyb, tak to bude horší. Ale jenom se bavíme, pokud ta možnost tam je, tak minimálně ta procházka, nebo mi se hrozně líbí u těch důchodců a u těch starších lidí ten Nordic Walking s těma hůlkama, to je pecka.
To je nejlepší pohyb, který můžete to, ale pokud to prarodiče naučíte, nebo vaše rodiče... A jsou aktivní do spousty let? Tak já to vždycky vidím, vždycky někde potkám, když jsme na dovolené, nebo i tady u mě na sídlišti chodí pár důchodců, jsou fakt šlank a vypadají fakt, že jim je kolem 70 let, jsou hrozně čilí a čiperní a jdou s těma hulkama, fakt obdivuju, to je bomba. To prostě nejlepší věc, chůze je nejzdravější věc, kterou můžete dát tělu a navíc ty hulky zaměstnáte i ruce, takže je to pohyb celého těla a opravdu vám to prodlouží tu dlouhou, to je prostě skvělá věc pro tu dlouhověkost, pro to být samostatný co nejdéle, být aktivní co nejdéle a samozřejmě vás to drží i v té formě, že nejste obézní a musíte držet tu stravu nějakýmkoliv způsobem, ale je to bomba, když vždycky vidím tyhle starší lidi, jak jsou aktivní. Já to vidím třeba u mojí matky, která má psa a fakt s ním denně nachodí 10 kilometrů a je furt její přes 70 a je furt čiperná, můžu s ní dělat cokoliv, můžu jít sebou na dovolenou a tak dále, to je bomba. Než kdyby někde jenom ležela, žrala a já jí musel vozit do nemocnice a stěží bych jí vynes z těch dveří, jak jsou ty psí, tak jsou ty případy. To jsou už extrémy. ale je to čím dál víc, bohužel. Je to čím dál víc. V Americe asi mají takovou tady pořad přímo, ty lidi mají kolem 200 kilo, oni je přenáší takhle z postela, to je masa. Takže jsem za to rád a samozřejmě i víš, že co dělám, takže se stará, takže se snaží držet tu stravu, že si dá aspoň tu ovesnou kaši a tak dále, přinesují tam vždycky aspoň nějaký protein na dochucení a tyhle věci, takže to je super, pak ty lidi jsou aktivní a užíváte si i ten důchodový věk, ale funět a mít 30 kilo nadváhu prostě není nic zdravýho a dobrýho a potom samozřejmě ten život už není tak plnohodnotný, jak by měl být. Ono spousta lidí, ty si to asi nakous, tu hormonální činnost si vlastně startujete celkovou. A ono, když máte nějaký problém, jde vám na krvi, že máte hormony špatně a takhle, tak přece jenom nejde to řešit práškama. Doktor vám samozřejmě napíše prášky na tohle, na tohle, na tohle. Ale to důležité, co si musíte uvědomit je, tak proč se nezačnu hejbat tak a třeba je. Dám příklad po měsíci, po dvou, si dojdu zase. A ono to ovlivňuje spousta věcí, cholesterol, tak ano, my to říkáme v každém videu, ale já jsem to chtěl i vypíchnout, že vlastně funkci celého těla, tak podpoříte tím pohybem. Prostě. Je to změna životního stylu a já už jsem to říkal kolikrát, že mám klienty, kteří si nechávají dělat pravidelně ty testy, anebo přišli právě protože krevní testy byly špatný a bez medikace jenom změnou životního stylu jsme zlepšili jak cholesterol, tak krevní tlak, to pak člověk kouká, tak hladinu cukru v krvi a tak dále. Ano, přesně tak. Takže ty lékaři pak čumí sami na ty výsledky, jak to je možné, že ten člověk... Co jste bral za ten lék? Takže to samozřejmě pro toho lékaře je nejdůležší napsat léky na tlak a tak dále. Takhle to funguje v tom zdravotnictví. My vždycky haníme, my jsme takový zlí na ty lékaře. Určitě se kouká jako spousta skvělých lékařů, ale já bohužel jsem se setkal snad s jedním, který ti řekne všechno okolo a pak, a kdyby se to nezlepšilo, tak při nejhorší. Ale spousta těch, myslím si, že možná i starých škol rovnou předepisuje a neřeší nějaký ty protože zaprý jsou unavený z té práce, dělají to x let a asi, nebo rezignovali, asi proto, že to je zbytečné. Mám proto pochopení, když ti přijde denně 30 bolístek. A rýmiček a kašličku, že je bolí tohle, tak už to jenom píče. Byla by tam navíc ta upřímnost, ale zase přiznejme si, pokud by přišel obezní člověk k lékaři a on mu řekl, hele, seš tlustej, zubni, anebo chcípneš do 5 let. Tak ten člověk se urazí, to už k němu nebude. Takže buď někoho by to nakoplo, jak jsem říkal, já jsem takový člověk, že mi spíš tyhle ty věci motivují, když by někdo takhle hanil, než abych se urazil a ještě tohle. Ale jsou lidi, kteří se urazí to a přijde o pacienta. Nemůžeš se takhle chovat k tomu člověku, ale bylo by to fajn. My furt jsme takový, jakoby, furt ta Evropa je jakoby takový, že furt něco zlehčujeme, změkčujeme, snažíme se být liberální a takovýhle hovna. Ale prostě chce to upřímnost a tvrdost trošku. A v tomhle tom případě, kort u těch dětí a tak dále, prostě chce to fakt pevnou ruku, a protože to jde do extrému a je to čím dál horší. Takže ta upřímnost by do toho lékaře byla na místě a pokud pak až ten člověk by se nekou sám, tak pak samozřejmě ti nezbývá, než mu aspoň nasadit tu medikaci. Ale každý by měl nejdřív zkusit zvrátit ten svůj zdravotní stav změnou životního stylu, až potom do sebe rvát prášky. To si myslím, že by si měl každý uvědomit, že stejně ty prášky de facto jenom trošku zmírní ty příznaky, ale furt je to cesta do záhuby. Není nad to změnit životní styl a být zdravý a snažit se žít co nejdéle plnohodnotně. Ono, když jsme nakousli to jídlo, ty diety a takhle, tak my všichni fitnessáci určitě vy, co to sledujete, tak to držíme, že jo. Říkáme, že vlastně my se hejbem, jdem do toho fitka, taháme to železo, ale chybí nám ty kroky. Ono, když celý den
Já to vidím u sebe, když mi bylo, já nevím, 17, tak jsem pařil na kompu, šel jsem do školy, přijel jsem, pařil jsem na kompu, šel jsem cvičit, dobrý, tam zvedneš železo, ale pak zase sedíš u kompu a nic jiného jsme nedělali. Hmm. Takže a říkal jsem, učitelce, ale já sportuju, já jsem sportovec, já chodím dát činky. Ale chyběly nám ty kroky. Ty jsi taky teď začal řešit ty kroky, viď? A já vím, že i Slávek Vinogradov a takhle, teď prostě ty kroky dělají tu aktivitu celkovou a nejenom to fitko. A rozhodně, je to naprosto rozdílná aktivita, to fitko vám nedá tu fyzičku a takový ty zdravotní benefity, jako třeba fakt ta chůze a nějaká ta kardioaktivita. Takže pokud chceme být zdraví a vitální, tak bychom měli kombinovat jak ten silový trénink, tak tu kardioaktivitu. A tou kardioaktivitou fakt nemyslím úmorní kardio, kdy běžíme maraton, ale kdy běžíme sprinty. Ono se totiž spousta lidí kardio vybaví brutál. Úmorní, vidíte spocený, tlustý lidi, vole, jak tam padají na hubu. Ale tak to není, prostě jde to jenom se vychodit. To vidíte třeba, když s váma dělám živák na Instagramu, že u toho v klidu jdu prostě a povídám si s váma. A to je ideální kardio, jenom opravdu ta chůze, mírný kopec, anebo se jít projít ven, to jsou prostě nejlepší věci, které máte v arzenálu zdraví a je třeba toho využívat. To jsou zadarmo. A jsou zadarmo. A jak už jsem říkal, třeba nestavit auto přímo před vchodem do obchodu a nechat to trošku dál, dojdeš. A tak dále, takovýhle kraviny, nepoužívat výtah, pokud bydlíte třeba ve třetím patře v paneláku, ale jít pešky. A to dělá potom ve finále za ten měsíc, za rok strašně moc kroků a rozhodně to prospěje tomu vašemu zdraví. Takže je pravda, že samotný fitko není nic extra na, samozřejmě, je to zdravá věc, je to podpoří to zdraví, ale jenom chci říct, že mnohem více umocníme to zdraví tím, že ještě budeme kombinovat, že nachodíme hodně kroků. Půjdeme do fitka pěšky nebo no, přesně tak. A chce to kombinovat obě dvě ty věci. Já paradoxně, já to mám jinak, protože já když jsem byl mladý, co ty si říkal, jestli byl ve fitku, pak na kompu, já naopak. My jsme pořád byli venku, protože tenkrát nebyly hry, nebyl internet a tak dále. Takže my jsme vlastně, já měl trénink na hokej, pak jsme šli do školy, pak jsem hrál hokej za barákem, furt jsem měl nějakou aktivitu a musím říct, a musím to zaklepat, že jakoby do dneška já vlastně, když si dělám ty krevní testy, tak vždycky je prostě všechno vlatí, dá se říct. A hlavně cholesterol a tyhle věci, a nebo vždycky, když jsem byl na nějakém vyšetření, tak oni, ježíš, vám krásně bije sportovní srdce, prostě ten tep je skvělej, že to srdce šlape. Co i při těch zátěžových testech, tak při těch zátěžových testech, a jsem za to strašně rád, že vlastně je to tím, že jsem od 4 let prostě sportoval a hýbal se a potom to poznáte i v tom pozdějším věku. Samozřejmě vždycky může nastat něco, co nečekáš, já to nechci říkat a proto jsem to zaklepal, nechci něco přivolávat. Jenom chci říct, že určitě, samozřejmě jsou tam i hrajou hodně genetický faktory, ale jenom chci říct, že pokud chcete opravdu udělat něco pro ty děti, tak je to ten sport a to, aby se hejbali a pokud chcete udělat něco pro sebe, tak jsou to fakt ty kroky a hejbat se, protože ten pohyb je to nejvíc, co můžete udělat pro to vaše zdraví a pak se to objeví i na té krvi a já to vidím prostě pokaždý, když to dělám a musím říct teda, že zatím všechno v pořádku. Já jsem to chtěl ještě zmínit, protože přece jenom, já to vím fakt u sebe, já jsem tvrdil, jaký jsem sportovec, že chodím třikrát týdně, čtyřikrát týdně do fitka. Je to tak. A to se nemůžete brát jako zdravý životní styl. Ano, je to ten kruček k tomu, ale to, že přijete, lehnete si na bench, zvednete párka, super, rozproudíte si krev, všechno, jak jsme říkali, ten pohyb, hormonální soustavu, ale chyběly mi kroky, jo. Takže to jsem začal až pak na výšce, jsme měli různé výlety a běžky a všechno tohleto. Já to si zmínil dobře, protože fakt to jsou opravdu dva rozdílné světy, silový trénink. Přesně. A kroky a kardio. A když to zkombinujeme? Ano, tak je to nejlepší věc. Proto třeba, i když jsme teda u toho pohybu a toho hubnutí, proto vždycky říkám, spousta lidí třeba po mě chce, že budou jenom běhat a hubnout, nebo obráceně třeba fakt jenom silový trénink. A já vždycky říkám, udělejte tu kombinaci. Dobře, mám rád běh, nebo mám rád kardioaktivitu víc než silový trénink, budu teda víc dělat kardia a méně silového tréninku. Když mám rád silový trénink a nemám rád kardioaktivity, budu dělat víc silového tréninku, méně. Ale vždycky ta mírná kombinace, nebo aspoň nějaká kombinace tady těch dvou světů je ta nejlepší pro vás a nejvýhodnější pro ten výsledek. Já vám ještě dám takový malý tip, teď jsem si vzpomněl, na vejšce nám dal vlastně tělocvikář takový tip, aby jsme nemuseli, protože přece jenom když běžíš dlouho, tak ono doběhnete a spálili jste jednu housku, že jo? Ono zase vy čekáte, že poběhnete a můžete jíst, ale doporučil nám, jako klukům, my jsme dělali předtím, než jsme vyběhli, kliky, dřepy, tělo se brutálně, to už se spotil, víš, začali jsme prostě třeba klik, dřep a různý takovýhle, prostě zacvičili jsme si 10-15 minut, dělali jsme, já nevím, 20 a pak jsme běželi. To vám říkám, že vám tak proudí ta krev tím tělem a fakt nemusel jsem běžet tolik, aby jsem vyřízený v půlce. Je to takový malý tip, ale zkuste to, kdo vás třeba, já nevím, nemáte čas na fitko, ale pohybujete se doma,
tak si doma, rozehřejete se, dáte si kliky a různé takovýhle cviky na doma, dřepy, tak, tím pádem se i zahřejete, vyběhnete z paneláku a nemusíte běžet 8 kiláků, ale dám přijít, teď fakt jako to nadnesu, ale třeba stačí 5. A budete spáleno, nakrokováno, paráda, najím se zdravě, nemusím si kupovat vybrabelt, ušetřím a paráda. Máme splněno, všichni jsme spokojení, srdce vám poděkuje. Neutrácejte prosím vás tady za tady ty věci a hlavně neutrácejte za ty zázrační pilulky, které vám slibuju, že zhubnete. Vždycky to bude jenom o té vaší vůli, disciplíně a konzistenci a o ničem jiným to nebude. Prostě být disciplinovaný v jídle a hýbat se. Opravdu neexistuje nic, co by udělalo práci za vás. To opravdu... Ani trenér, ani zakázaný látky, nic. Ani látky, ani pilu. Fakt nic, to fakt každý, kdo udělal někdy tu formu, že fakt měl fakt velkou definici svalů, nízký procento tuku a de facto to, tak opravdu řekne, že to je cesta do peklem. To fakt nedokáže každý a může mít v sobě cokoliv. Je to fakt cesta peklem a je to cesta vůle a proto vždycky obdivuju. Každý za prvý obdivuju všechny, co se připravili 100% na jakýkoliv závody a pak obdivuju všechny obézní lidi, kteří schodili 30, 40, 50 kilo a tak dále. Proto je to ještě horší, protože vy vlastně máte nějakou formu, určitě cvičíte, cítíte se dobře v tom těle a pak jdete do soutěžní formy, tak se ta forma jenom zlepšuje a vás motivuje vlastně ten výsledek a je to super. Ale odhodlat se v tom, že mám třeba 150 kilo nebo tu nadváhu a odhodlat se s tím něco dělat, když na tebe každý kouká, ať chceme nebo ne, vždycky ta společnost bude povrchní, takže bude koukat na váš vzhled, jestli náhodou nemáš odstátý uši, jestli nemáš obezitu. Je to prostě sport ještě dneska. Tak, co máš na sobě, jakým jezdíš autem, takovýhle hovna. Takže to vždycky, tomu se nevyhnete. A o to je to těžší, někam jít, začít něco ze sebou dělat a tak dále. Ale právě naopak, jak už jsme o tom taky točili jednou, že se nemusíte bát, že zrovna to fitness prostředí, zrovna tady si fitko, myslím, je to jako je to takový, že já třeba, nebo já a má to taky většina 90% těch návštěvníků, když vidí někoho takového třeba obeznějšího, kdo přijde a fakt maká, tak naopak řekne, hele, klobouk dolů, ty vole, jo, a klidně ho poplácáš, řekneš, jo, super, ty vole, a vidíš, jak se mění ten člověk, takže to jsou pro mě fakt a ono, i když třeba vidíš někoho, kdo třeba, nevím, před třema měsícima tady byl, a zrovna nedávno klučina, který byl takový obézní a teď koukám a to tričko, v kterém cvičím, byl úplně velký. Jo. A říkám, jo, super, ty jsi schodil docela dost, víš, tak 5 kilo. No, 17. Říkám, to si děláš za 3 měsíce. No, mě to začalo strašně bavit. Ale nejhorší je to, že ty lidi se stydí přijít. Já půjdu do fitka, až něco zhubnu. Víš? A tenhle kučen se toho nebá, je to super. A já na to koukám a jako, co se budeme povídat, porovnáváme, že jo, koukáme, vnímáš ty lidi. Vnímáš ty lidi kolem sebe, když chodí třeba stejný čas jako ty, tak si jich všimáš. Takže pak jako klobouk dolů před těma všema lidma a stojí to za to. A i tady zrovna jako jsme se bavili před začátkem, protože jsme tady měli jednoho klienta, kamionáka, který vlastně samozřejmě sedí v kamionu, dělá tu práci, je 40 let, je mu přes 50, vlastně odbala vlastně první práci, kterou měl, byl jezdit v kamionu a už tam, už tam zůstal do dneška. A to je nejhorší pro to vaše zdraví, protože to je sedavá práce samozřejmě, hrozná strava a tak dále. No ale zhubli jsme už 20 kilo a chodí tady jak čipera na kardiu, prostě maká a tak dále a je mu přes 50. Prostě to potom, když vidíte, tak si říkáte, ty vole, fakt opravdu ta práce má smysl. Má to smysl. A fakt klobouk dolů před všema těma lidma, co se kousnou. Jenom kdybych řekl příklad, on fakt jet třeba, on jet jako samozřejmě špatně, ale ještě do toho místo cvrče nekouřil, tak aby se nenudil za volantem, tak sněd denně třeba 2-3 kg jablek. Jo. Tím chci říct že i když žabka jsou zdraví, tak samozřejmě 2-3 kg jablek denně už není nic košer jako dobrý. Takže jsem ho omezil na 2 jablka denně, což byl pro něj hrozný. Jabková dieta, což byl pro něj. Taky další úplně říkal, ty vole, nech se... Co já budu dělat za tím vlantem? Budu jíst kuřecí z rejží a neber mi jabka. Já říkám, no a nemůžu tam nechat 2 kila jablek. Takže nakonec jsme udělali kompromis 2-3 jabka denně a dokázal to. A dneska jedla by do dneska jenom 2-3 jabka a fakt zhubnul 20 kilo. A vypadá úplně jinak, je zdravý. Hlavně přivedlo ho zdraví samozřejmě. Nejenom vizuální pocit obezity, ale hlavně to zdraví, který byl, už začal pocitovat prostě, že se cítí špatně a tak dále, takže a najednou se cítí o 100% líp a jak říkám, jde to vždycky, já jezdí s kamionem a prostě musím připravené jídlo, má tam lednici a prostě jde to, mám i třísměrný provoz, jde to, prostě vždycky to jde, to jenom výmluvy a samozřejmě někdo to má snažší, někdo to má těžší, to neříkám, ale vždycky ta cesta je
A je to jenom o té vaší vůli a o něčem jiným. A jak říkám, nepomůže vám žádný prášek nebo zázračný přístroj, ale jenom vaše vůle, disciplína. Nic víc, nic míň. A zkuste to. No, já si myslím, že jsme to pod... Hele, z diety, kdy se nemusíme hejbat, až po zdravé životní styl. Probrali jsme to zase úplně... Ještě až navíc. A hlavně neříkejte po tomhle videu, až takovou slídnete a řeknete si, začnu hubnout. Tak ne, že od nového roku, ale hned teď, hned zítra. Ne až od pondělí, ne až to, teď on to svádí, protože ještě je prosinec, tak si každý řekne, no hele, prosinec, budeme ještě žrát doma. A pak to ne. Od teďka začíná od zítřka, potom si dej čídej na Vánoce a pak pokračuj. Ale ne, že teď si řekneš od nového roku. Když se rozhodneš, musíš začít hned. Hned teď, hned zítra a udělej si v tom pořádek v tom jídle a začni se hejbat a nečekej na nový rok, prosím. Přesně tak. A hlavně nečekejte s objednávkama na nový rok, pak se všichni objednáte. Nebo na Black Friday, žádná sleva nebude. Nebude žádná sleva. Já nikdy nedávám slevu na jídenčky, protože ti klientů mám spoustu a vždycky vidím ty, jak nabízejí slevy a tak dále, tak to už značí. Co nadělám, počkám do příštího roku na Black Friday. Takže u mě nikdy nebude sleva, ale prostě nečekejte na to a snažte se, a hlavně nedělejte objednávky 1.1. s tím, že začnete 2., protože potom tam mám těch objednávek 100 a těžko odbavuju to ještě v únoru. Takže pokud chcete, kdybyste teď teda si řekli, že ne, vozička, ale fakt až od toho nového roku, tak dělejte objednávky v prosinci. ale ne, udělejte ji hned, nebo vy začněte sami hned, nečekejte fakt na nový rok, je to nesmysl. Z mojí strany je to tak nějak všechno. Teď ještě z mojí taky, já už jsem to načal, takže kdyby náhodou jste chtěli pomoct s tím změnit ten životní styl, zlepšit si to zdraví, schodit nějaký ten tuk, nebo nabrat nějaký ten sval, tak samozřejmě supertrener.cz. Sledujte Instagram, Facebook, pište, mailujte a vždycky se domluvíme nějaké spolupráce, dáme to dohromady. K tomu sledujte e-shop a magazín kulturistika.com. Budeme moc rádi za like, protože to srdíčko, ten algoritmus toho YouTube nás hodí, aby to prostě vidělo víc lidí a doufám, že to uvidí víc mladých anebo obézních lidí, aby se to dostalo mezi lidi. Taková osvěta, všichni budeme vypadat skvěle, budeme všichni spokojení, nikdo nebude závidět. Ale budeme zdravější. Přesně tak, budeme zdraví, nikdo nebudeme závidět a v příštím díle mějte se, ahoj. Ahoj, ahoj.